Dobrý den, vážení diváci Bolkacastu, zdravím vás u dalšího dílu. Mé jméno je Jan Prokop, se mnou tady klasicky sedí Kuba Hladík. Čau, Kubo. Čau, čau. A v první řadě musíme pozdravit Filipa Šindeláře a Michala Bártu, kteří si vyžádali tento díl, takže i tak činíme. Ale doufám, že se na to hlavně podívají, no, když už to děláme kvůli ním. Tak hlavně, aby to poslali mezi svoje kamarády, známí, že jo, a bavili se o tom, aby nám to zvedalo publikum, takže můžeme začít klasicky dvě témata, fotbal, hokej. Pojďme na ten fotbal, kde se teďka po konci části podzimní dějou velké věci, což bychom asi ani nečekali k tomu průběhu, vzhledem k tomu průběhu té sezóny, který není vůbec špatný a i těm bodovým ziskům a podobným hernímu projevu a tak, tak se teďka vyskytly informace, které my jsme trošku nechápali a můžeme si je tady rozebrat. Tak co se událo? No, co se událo? Asi se můžeme vrátit zase zpátky k té Spartě. Tam jsme vlastně říkali, že super výhra, ale už myslím v minulém díle jsme řešili, že tam se něco zlomilo, nebo zlomilo. Takový to uspokojení, no, že asi vybičoval se na nejlepší tým ligy, na vlastně aktuálního mistra. A klasicky pak potom přišel pát, no, když jsme si říkali vlastně, že by to mohlo být super, že by jsme mohli porazit i tu Plzeň. Měli jsme v té době stejně bodů, říkali jsme si, že by jsme mohli odskočit o 3 body. Tak to se nestalo a aktuálně máme na tu Plzeň 8 bodů ztrátu. A od té doby jsme mizerní, no. Jsme vlastně porazili akorát Pardubice, myslím, doma. A udělali jsme bod s Karvinou, jestli je to tak doma. A jinak tam jsou prohry, jasně, můžeme se bavit o tom, že tam byla Plzeň doma sice, ale Plzeň. A na Slávi, tam si byl ty, tam nám potom k tomu řekneš něco ty. Ale doma jsme ztratili povinnou výhru s Karvinou. A teďka naposled vlastně v neděli, nebo v sobotu? V sobotu doma ztráta se Slováckem 0-1. Jasně, můžeme se bavit o tom, že Slovácko adept na nějaký poháry, ale pořád doma bychom měli být silní a minimálně bod si odníst tady z toho zápasu. Mm. Takže, co se odehrálo? Ty jsi říkal, že vlastně ten podzim jsme měli hodně dobrý, minimálně teda půlku toho podzimu jsme měli hodně dobrou, pak po té Spartě přišel takový útlum. Marek Kuliš teďka řekl v rozhovoru, že hodně je znát to horší hřiště teďka v těch podmínkách, zároveň náročnější program, protože jsme tam vlastně měli dvakrát dohrávku teďka. Byly to takový pohárový týdny dva, kdy jsme měli ve středu dohrávky, takže samozřejmě ta únava tam být může. Na druhou stranu ten tým máme hodně široký a kvalitní na to, aby jsme si tady s těma dohrávkama poradili, na to, když to je třeba Karviná. Jasně, kdybychom tam měli Plzeň, Spartu, Slávy, tak si řekneš, těžká dohrávka, ale tohle to je hratelný. A podmínky asi jo, na druhou stranu pro všechny je to stejný, no. Takže jestli nás tady někdo porazí nebo si odsaď odveze, bo tak mu měl úplně stejný podmínky jako my. Mm-hmm. Takže asi k tomu ta panika kolem nějakého vyhazovu Marka Kuliče nebo nějaký změny ve vedení jsou asi předčasný, no. To teď bude pauza, potrénujou, třeba se lehce obmění kádr tím, že někdo odejde, někdo přijde. A myslím si, že teďka po, jasně, ty zápasy byly nevydařený, na druhou stranu ten los fakt jako nebyl úplně teďka přívětivý oproti tomu, třeba tomu začátku ligy, kdy jsme to říkali, že jsme se docela dobře chytli, protože ty týmy byly docela hratelný, tak teď to bylo takový složitější a třeba i nějaký to uspokojení, nějaká únava už byla, takže já bych to teďka asi po těch zápasech neházel do koše a počkal bych, jak se rozjede jaro, no. Ne, jako souhlasím s tebou, tam těžký zápas z Plzní, těžký zápas na Slávy a potom, že jo, i to Slovácko je prostě těžký soupeř v dnešní době. Ten tým je dlouho pohromadě, Martin Svědík tam odvádí kus práce, takže tyhle... Oni dostávají hrozně málo gólů hlavně, oni jsou mají třetí nejlepší obranu po Spartě a Slávy, takže jako jim dát góla je hrozně těžký. Přesně tak, takže tyhle ty tři soupeři jsou těžký, já si ale zase... Pak tam je to, co ty jsi říkal, ta Karvina, kde jsme, já nevím, po 20 minutách prohrávali 2-0 a... Po 10 možná na konce.
No, jako tam to bylo strašidelný, ale obecně ty zápasy, ať už z Plzní, tak se Sláví, rozhodovaly ta zkušenost toho týmu, ta dominance těchto z těch dvou týmů, jako je Plzeň a Slávie, který prostě, když se dostali k nám do Vápna, tak to smrdělo nějakým gólem a Boleslav, když se dostala a že se z Plzní třeba byli furt jako u jejich Vápna, ale prostě nedokázali dostat ten balón, udělat tu předfinální a finální fázi hry takovou, aby tu Plzeň ohrozili. Pár šancí tam bylo, pár šancí bylo i nebo na pološancí i na Slávy, ale prostě nejsme ještě tak zkušený tým a tak si asi nevěří ty hráči v té koncovce, aby prostě poráželi tyhle ty týmy, kdežto pak jsme viděli pravý opak, kdy prostě Plzeň z ničeho udeřila a zase jsme hráli jako do plnejch a bylo těžké dobývat takhle zkušeného soupeře, protože třeba proti Karviní jsme se dvakrát prosadili a už zase nezbýval čas a zase nás provázelo to, že my jsme tam pak vysunuli Šimka, Kubistu, Půlkraba, Jusufa, čtyři věže a nedokázali jsme na ně dostat jako balón a tady paradoxně s tou Karvinou ani Mára Matějovský tam nedokázal dostat nějaký pěkný centr, kterým by našel hlavu někoho z těch čtyř, ale na to se jako nemůžeme spolíhat, vymlouvat a podobně, ale ten tým dostal teďka jako těžký los, těžký soupeře, těžký terén, všechno, ale na to bych se nevymlouval, jak jsi říkal, je to pro všechny stejný, ale určitě bych zase pak jako druhý extrém je, pojďme odvolat jako sportovního manažera, pojďme odvolat trenéra, to si myslím, že je jako hloupost. Psali jsme to dneska na Twitter, že po x letech se uspořádal výjezd fanoušků, tohle jsme zmiňovali i v minulém díle, lidi začali chodit na stadion ve větším počtu, myslím si, že to je díky Markovi Kuličovi, ne, jako je tam faktor, tři lidi, nebo tři věci, kvůli kterým chodí lidi na stadion, je Matějovský, Kulič a Kušej. Tyhle tři lidi, nebo tyhle ty tři osobnosti jsou tak zajímavý pro toho fanouška, že se půjdou podívat a nemyslím si, že to je kvůli něčemu jinému. A samozřejmě, když se pak začalo dařit, tak ty lidi začali podporovat ten klub, začali jezdit na ty výjezdy a podobně. Takže teďka, jestli vyhodíš jako jednoho z těch strůjců toho úspěchu nebo z toho, tak si myslím, že ty fanoušci se zase můžou rychle otočit jako zády k tomu klubu. A v podstatě ta situace si nevolá po nějakých změnách. My jsme máme stejně bodu jako šestý Baník, myslím, nebo jsme bod za Baníkem. Máme bod na pátý místo, myslím, že to je. Dva. Jo, promiň. Jo, bod na pátý místo, jo. Bod na pátý místo, dali jsme, myslím, že třetí nejčastěji skórujem, 35 gólů, myslím, že to je. Takže to jsou jako statistiky, které nám jsou dobrou. Bohužel dostáváme i hodně gólů, ale prostě furt jako jsme ve hře o ten cíl, který byly poháry, nebo minimálně na tu první šestku, tam jsme furt ve hře, tak nevím, proč bychom teďka měli odvolávat trenéra, jako. Určitě no. Teď si říkal, ty obdržený góly, tam je jako paradox, že v první 12 máme suverénně, v první 12 máme prostě nejvíc obdržený gólů. A je to, co jsem tady už zmiňoval v nějakých předchozích dílech, že mě to furt nejde do hlavy, máme tam jednu z nejzkušenějších dvojic v lize, vzadu. A my dostáváme hrozně moc gólů. Jasně, není to jenom o stoperech, že jo? Je to samozřejmě i o součinnosti ostatních hráčů, krajních a defenzivních záložníků, ale těch gólů, co dostáváme hrozně moc, jako zbytečně, úplně zbytečně. Kdyby to byly třeba nějaký, jako řeknu, že bychom třikrát dostali se Sláví, z Plzní, se Spartu nějakou rychtu, tak jako řekneš, OK, tak to naskákalo. Ale my ty góly dostáváme furt, jsme dostali, jak si říkal, od Karviny dva góly a během 10 minut. To prostě se stávat nemůže. A to jsou díry, ale jako blázen, jako v té obraně. Tam většinou tam zůstane volný úplně hráč na zadní tyči a dává to do brány. Takže to jsou jako nepochopitelné věci. Ještě ti do toho skočím, to, co Boleslavi nevychází, ta předfinální fáze, tak třeba tý Karviny vyšlo, že oni hodili balon prostě do vápna a doležel si ho tam našel. Takže prostě jenom jeden blbej centr a hned to smrdí. Jo. A to Boleslav provází, řešili jsme minulý díl Liberec, balon do vápna a najednou z toho byl gól. A to Boleslav prostě bohužel jako pak má víc upracovaný ty góly, anebo nemá žádný. Jo. No a tam, jak jsi říkal, já jsem na to chvilku koukal na tu Karvinu a my fakt jako v závěru nedokážeme dostat centr do vápna. To bylo, jak se tady když pojede na okres,
a ten, ty mají podmáčený terén a my jsme tam ani nedokopli, jako ono to většinou končilo na prvním hráči na vápně a ten tomu hlavičkoval na půlku zpátky. A takhle to bylo poslední 10-12 minut. Takže tam byl problém. Proč? Já jsem přemýšlel, proč jako jsme takhle vypadli z té formy. Za prvý to asi bude to, že si na nás už ty týmy dávají pozor, už nás trošku přečetli. Samozřejmě na začátku ligy jsme byli trošku kometa a nový styl Magda Kuliče asi nebyl úplně tak prokouklý. Teď už nás mají načtený, zároveň asi dá se to i očekávat, že s tím, jak po, já teď nevím, jak to říct. prostě v průběhu toho samozřejmě přichází i nějaká únava a s tím třeba i nějaká ztráta formy, což se třeba ukázalo, teď poslední zápas jim nepřišel úplně v klasické formě Mareček. Možná třeba ani Sakala potom po té suspendaci už není takový, jako byl předtím. Takže teďka kluci budou muset potrénovat přes zimu, dostat se zase do toho a na jaře to může být úplně to samé, co bylo třeba na začátku podzimu. Takže ten, zase se opakuju, ten krok teďka něco měnit, nějaký realizační tým je za mě absolutní nesmysl, protože ta situace není špatná, že by se sestupovalo. Ta situace je furt dobrá a šel bych dál. A jako tady prostě, ty jsi říkal, že ten kádr je široký, s tím já souhlasím jenom tak na půl, protože ten kádr je široký do určitý míry, protože jako není to tak, že bys měl nějaký hráče na tribuně, jako to je ve Slávii, a v podstatě ty tlačili na ty náhradníky a ty náhradníci tlačili na tu základní jedenáctku. My v podstatě máme ten kádr široký tak akorát, aby jsme prostě ty hráče mohli točit. Teďka jenom namátkou, jako máš tam mladý hráče, jako je Mašek, který se do té hry tolik třeba nedostává, jenom teďka tam se začal objevat ten Burián, Šimek, ale to je zase daný tím, že je to stoper, takže se dostává třeba v těchto z těch zápasech, ale jinak se do té hry tolik nedostává. Ale jako ten kádr je tak široký, že máš koho vystřídat, a to jsme se tady bavili na začátku sezóny fotbalový, když je, jako jsme říkali, super, tak tady můžeš Jusufa stáhnout, dáš tam půl Kraba, což je kus za kus, je to fakt jako super a tak. Ale zase ten kádr není tak široký, že když ti někdo vypadne z formy nebo se ti zraní, tak ty ho musíš, jako, ty ho stejně do toho zápasu jako dáš, podle mě, že ten kádr je takhle široký. A potom tohle, ten pokles té formy, to se děje ve všech týmech a právě tyhle ty týmy, jako je Plzeň, Sparta, Slávie, to můžou nahradit jako dvouma dalšíma hráčema a ty si prostě odpočineš, když jsi z formy, takže potrénuješ a můžeš se zase bojovat o tu sestavu, nebo když se někdo zraní, což se nám teda naštěstí, musím zaklepat, že nám se jako vyhejbali zranění, jediné, co se nám nevyhejbalo, byly červené karty, no, a karetní tresty za žluté karty. Jo, ale vem si, když porovnáš třeba naší soupisku se Slováckem, který dohrál na 13 lidí asi 5 let už v kuse, tak pořád máme ten tým široký. Olomouc taky jako nemá úplně co jako tam měnit. Liberec taky tam má spíš jako takový alternativy kus za kus. Jako ty týmy okolo nás jsou na to možná ještě hůř, jako co se týká tý konkurence v tom týmu. Vem si, že u nás teďka třeba nehraje Javo, co hrál na začátku. Fulnek se tam furt rotuje, je tam Kostka, je tam Kadlec, Suchomel teda hraje furt. Takže těch hráčů je spousta, Poulo nehraje třeba vůbec. Jusuf se střídá s Půlkrabem tak nějak, takže jako my jako ty minimálně po těch dvojicích to máme a jako není to špatný. Pořád je to za mě jeden z nejlepších týmů za poslední roky. I to, i co se týče jako kvantity, tak i kvality. Jo, s tím souhlasím, jo. Říkal jsem, že souhlasím pare na pare, souhlasím, pare nesouhlasím. A já si myslím, že jako ten tým je kvalitní. Na druhou stranu jsou tam hráči, který třeba ty mladší hráči jsou jako náchylnější, když ztratí tu formu, se v tom víc jako utápět, než ty starší. Máme tam třeba zmiňovanýho Sakalu, který prostě hraje první půl rok tu Fortuna ligu. On hrál v Příbrami, takže zase si musíme uvědomit, že i když mu je 27 nebo kolik, tak v podstatě je to hráč, který teprve sbírá zkušenosti v té lize. Pak tam je Půlkrab, který loni byl ve třetí německý nebo ve druhý, nedal ani gól, takže pro něj zase taky nová situace, že má zase se od něj očekává třeba něco jiného a podobně. Jo. Takže Jusuf hrál nějakou tu indickou ligu nebo někde. No.
Takže jo, zase jako možná i proto ten pokles té formy je třeba tak vidět, nebo možná proto z nás to třeba dohnalo, že tam máme takovýhle hráče, mladý hráče, jako je Kušej Solomon, který hraje ligu taky po 2 měsíce teďka, jo, po tom, co přišel i v průběhu sezóny, takže jo, zase bych si to uvědomil a proto ještě jako to jsou třeba argumenty z mojí strany, proč bych jako vůbec neměnil realizační tým a sportovního manažera, protože mají nějakou vizi, ta vize funguje, protože pořád jsme na dosah toho cíle, hrajeme tak asi, na co ten tým zrovna teďka má a když do toho něco hodíme vidle, tak začínáme vlastně znova. A jakou jistotu bude mít nový trenér, že přijde a bude tady jako rok, když vyhodil fungujícího trenéra po půl roce, jako jo. To za mě nedá vůbec smysl a hlavně by mě zajímalo, kde se tohle z toho vzalo a jestli teda jako je náhrada, protože já tu náhradu nevidím, jako jo. Jestli si třeba jako majitel řekl, hele, vypad šilhavý z repre, tak bude dobrý jako do Boleslavy, nevím. No, já jsem dneska čet jména jako Hiský, Horejš a tak, no, takže oni spíš jako třeba by, ale ve finále, jestli se máš dít Hiskýho, Horejše, Zápotočního, tak je to kus za kus, protože to jsou skoro, já si říct, asi vrstevníci Kuliče a taky mladý neprověření trenéři a to jako Marek Kulič k tomu tady aspoň má vztah, lidi ho milujou, takže absolutní nesmysl. A nevím, doufejme, že to nedopadne, no, protože to by bylo, jak říkáš, přijde se nějaký trenér a já se mu nepovede vůbec, teďka máme 7 bodů na 12. místo, takže on by skončil 12. 13. a stejně by po sezóně šel, protože by se mu to nemuselo vůbec povíst. Ty týmy hlavně, jako měnit trenéra přes zimu, když ho nepotřebuješ nutně měnit, tak je podle mě absolutní blbost, protože on nezná ten tým, ale podle mě za měsíc, za dva ho jako nestíneš poznat, navnímat. Vem si, jak Marek Kulič je tady dlouho, že on dělal asistenta vlastně Pavlu Hovtychovi, takže už tady nějaký pátek je, zná i to prostředí, takže za mě není absolutně o čem, jako. Jo, trénoval i Bčko, takže jako má prostě, tady hrál tady, má k tomu vztah. Na ty mladíky, že jo. Jo, a hlavně taky on je rozdíl, když přijdeš v létě jako novej trenér, protože tam toho času na tu přípravu je relativně víc a hlavně hraješ jako v úvozovkách normální fotbal, než když přijdeš takhle v zimě na sněžíti, hraješ celou přípravu na umělce, to znamená, že musíš šetřit Máru Matějovskýho, který má za první věk a za druhý je po zranění vážným, takže nechceš to riskovat. To znamená, že toho borce jako, nemusíš ho prověřovat, to je jasný. Ale zase vyměníš ty tři útočníky nahoře a on se s nima bude muset sehrávat a bude to nějakou dobu trvat. A jako i tyhle ty maličkosti prostě za mě je totální nesmysl. No. Takže jako Bolkacast říká ne a tím můžem přejít asi na další téma, jestli k fotbalu ještě něco máš nebo nemáš. K fotbalu asi jenom můžem, no to spekulujem pořád, no ale asi, pojďme si asi říct, že od Jara tady asi Vasil Kušej nebude, no. Že se asi bude muset poprat s jeho absencí, což ty si říkal minule, že vlastně ta absence je asi vyřešená, protože vlastně na jeho místo už v době, kdy měl odejít do Nizozemska, přišel Solomon John. A vzhledem tomu, že on i Solomon John se propracoval tak nějak do základu přes Java teďka, takže tady to by mělo být pokrytý a jestli nějaký doplnění, tak třeba jenom spíš jako na lavičku, jako alternativu, ale ten základ by měl být případně i stejnou tím odchodem. No jako já jsem před těma spekulacema, co vyšly jako ohledně trenéru a realizáku, tak jsem se těšil jako na to přestupový období, který by mohlo být v pohledu Boleslavy zajímavý. Ono je zajímavý teda jako vždycky, ale teďka by to mohlo být, jako že by to dávalo hlavu a patu v tom, že jaký zajímavý hráči by mohli dorazit. Jo? Že třeba ty peníze by jsme měli, ať už za Kuše nebo za Marečka, to jsou takový dvě nejvíc skloňovaný jména, a kdo místo těchto z těch dvou by mohli dorazit. Vlastně volný hráč bude Patrik Helebrant z Budějovic teďka, což je třeba zajímavý hráč, si myslím, mládežnický reprezentant. Jo, a takhle jsem se na to těšil, teď už se na to úplně netěším. No. Ne, teď to může být pěkný kočkopes, no, z toho, jestli vedení, no, sportovní manažer a trenér by byly odvolaný, tak z toho bude zase galimatyáš a můžeme se tady těšit na 10 ven, 10 dovnitř. No. Tak zase budeme mít o čem povídat a jako bude to dlouhý díl, že si tady musíš vypsat všechny ty jména, kdo přišel, kdo odešel, než to vyjmenuješ, tak je půlka dílu v hajzlu, no. A pak si to budu dělat srandu zase, kudy běží zajíc. jo. Tak pojďme na hokej.
kde se udál jeden přestup taky, nebo spíš odchod. Odstup. Tak odstup satane. Takže oslým můstkem, naším oblíbeným slovem, slovním spojením se dostáváme k hokeji, tak jak to vnímáš ty? A jako myslíš ten odstup? Všechno. Byla reprepauza, takže vlastně zítra, my točíme v pondělí, takže zítra je úterý, Boleslav hraje ve Vítkovicích, tak jak to vnímáš do téhle doby? No tak do téhle doby, od té doby, co jsme natáčeli naposled, tak to vidím úplně stejně tak jako naposled. Říkali jsme, měli jsme vlastně zápas doma Spartu, tak jsme tady asi říkali, to jsme nečekali, že by jsme si nějaký body doma nechali. Zápas já přemýšlím, já jsem ho asi neviděl, chvilkama možná, ale myslím si, že asi Sparta ukázala svoji sílu, ne? A aktuální rozpoložení oproti Boleslavi. Jo, úplně přesně jsi to pojmenoval, i když jsi to neviděl, tak rozpoložení byla to hlavní, jako o čem ten zápas byl, protože Boleslav prohrávala, myslím, že už 4-1, pak se dvouma rychlejma gólama vrátila do hry. V podstatě gól Filipa Krivošíka, nový posily, kterou my jsme na konci našeho předchozího dílu zmiňovali, tak se jako ukázal se parádně, krásně projel hřiště a zavěsil. A najednou ten stadion, jak byl zvyklý v tenhle čas už jako odcházet, tak teďka jako ty lidi zůstávali, tleskali a najednou jako podle mě si všichni říkali, kde to jsme, co se to děje. No ale pak zase jako dva zbytečný góly a skončilo to teď nevím, jestli 6. No. A jo, takže jako najednou místo, aby ty jsi jako ten výsledek i by vypadal líp a i ty lidi by na to reagovali líp, že ty by se pral do poslední chvíle o výsledek, tak pak tam bylo nesmyslný odvolání golmana, nebo nesmyslný, jako podle mě tam si střídačka úplně jako nerozuměla s golmanem, tam to vypadalo jako všelijak a pak ten další gol už, nebo jestli tohle byl poslední, nevím, ale prostě jako úplně ten závěr jako zápasu hrubě nevyšel zase. A je to o tom, já nevím, jestli to dořek, Sparta vedla 4-1 a pak vlastně my jsme dokázali snížit na 3-4, Krivoší dával na 3-4, takže to bylo o gol a pak dával 3 minuty před koncem Kempný a do prázdní brány Chlapík potom, jak si říkal, tam bylo to odvolání toho brankaře a dost nešťastně, to si taky říkal. Jako samozřejmě tohle je těžká situace, že jo, ty prostě koukáš doprava, jak se utočí, rychle koukáš na toho brankaře, furt čekáš, pak mu dáš teda signál, pojď, no ale do toho tam někdo ztratí puk, přeskočí mu to a Chlapík střílel vlastně přes půl hřiště do prázdní brány, no. Takže to je jako těžká situace, ale zase to doložila jenom to naše rozpoložení, že prostě my když už jako, tak se nešlápneme do hovna, no, když jako snažíme se, ale nějak nám to jde. No a tohle to prostě rozhoduje o tom úspěchu a neúspěchu, no, tyhle ty situace, jak ty zvládneš nebo nezvládneš a taky to rozhoduje o tom, jestli ty seš jako v rozpoložení nebo nejseš v rozpoložení. A já si myslím, že nejeden sportovec zažil prostě nějakou sezonu, kdy se ti nedařilo a já si pamatuju, my jsme v dorostu i v juniorech jsme měli vždycky dobrý půl rok, trénoval nás Boris Žabka, který je teďka v Liberci na střídačce s Filipem Pešánem a my jsme třeba prohrávali 2-0. Ale ta síla toho týmu byla taková, že my jsme se na té střídačce furt smáli a věděli jsme, že vyhrajeme, jo. Že prostě neprohrajeme. A měli jsme sérii, já nevím, třeba 10 výher. A furt si jako věřil, i ty tréninky, ne polevit v tréninku, ne, jako, ale už ty tréninky byly i třeba, že jsi jako mohl dát bagovo 5 minut delší než normálně, protože prostě ten tým byl na vlně, ves se na vlně. A je radost chodit do kabiny v tomhle rozpoložení. No ale pak jsme taky zažili další sezónu, kdy věci a třeba i mě jako osobně věci, které předtím jsem jako dělal automaticky a přišel jsem si v nich úplně jako, nechci říct excelentní, ale fakt jako pevnej, jako v kramflecích, jak se říká, tak najednou nevycházely a i lehká přihrávka se dala prostě zkazit a ten tým prostě prohrával a už není radost chodit vůbec do té kabiny na ten let. A už jako prostě ví, že ta cesta nahoru bude daleko
těžší a delší, než byla ta cesta dolů. A tohle to jako si dokážu představit, jak je těžký. A i přesně jak jsme teďka popsali na tom zápase se Spartou, ty už se zvedáš, ale v podstatě ta Sparta si věřila a říkala, hele, oni jsou poslední asi z nějakého důvodu, takže prostě pojďme furt do nich a nepustili nás ani do toho pásma, protože pak jako to odvolání golmana bylo někdy na červený čáře, na modrý možná, takže tak. No, takže Sparta asi shrnutá. Další zápas byl potom hned v neděli do Liberce. Tak to je naše dlouholetá bolest. Tam se měli jasnou jedničku a taky se co potvrdilo. To nešlo jinak. Já, co jsem se tady díval... Cože? Já jsem byl na Slávy, hrála Slávě z Boleslaví fotbal. Já jsem se dal jako na fotbal zrovna v ten čas tady předvánoční, takže jsem to neviděl. No a já, co jsem se díval, tak my jsme Liberec neporazili od nějakého září 21. To je prostě neuvěřitelný. To je jako... Podle tam nějaký přátelák ani jako... Přátelák, jo, přátelák nepočítám. Přátelák jsme vyhráli doma asi 3-1. Ale přátelák nepočítám. Ligový zápas jsme proti Liberci, ať už doma nebo venku, nevyhráli od září 21. To je prostě šílený. Podle mě nemáme s nikým horší bilanci, jako by tady v tom, protože Pardubice, Spartu jsme podle mě občas porazili, ale tohle je jako šílený. Já nevím, jestli to je fakt v těch hlavách. Přitom já, co jsem koukal na ten zápas z toho roku 21, tak ta sestava, druhá lajna, Najman, Kousal, Flynn, jo, Flynn v Liberci a zase nás poráží, jo, takže já nevím, jestli to je v těch hlavách jako nějak nastavený, nebo jestli nám ten hokej nesedí, nebo nám nesedí ten styl třeba v Liberce, nebo vůbec si to nedovedu vysvětlit, že s tím Libercem, jasně je to kousek, derby, ale derby s Benátkama jsme taky vyhrávali dřív, jako podle mě, nevím, čím to může být. Každopádně v Liberci prohra 4-1, myslím si, že jsem na to taky chvilku koukal a tam jako nebylo vůbec nic, ale to bylo takový jako odpočinkový, nevím, s tou Spartou to vypadalo o dost líp, než ve finále s tím Libercem, který by měl být slabší, no. Dostali jsme docela rychlej gól ve 4. minutě, ve 2. třetině Liberec přidal 2 góly, po 2. třetinách 3-1, 4-1 pak Jaromír Pérez na začátku hned a bylo po zápase. Co mě jako straší, nebo to nás straší všechny, že gol Lantoši a to je jediný asi hráč, který dává góly. No. Se Spartou 2 góly, teď 2 góly v Liberci a to je všechno. Po tom zápase, myslím, že po tom zápase měl Richard Král článek v novinách nebo na webu, že není spokojený s cizincema, že musí přidat. Zároveň řekl přímo jedno jméno, Matti Aaltonen, že by měl víc zabrat a pomoct týmu hlavně při 5-5, že přesilovky ještě jakž tak obstojně, ale při 5-5 nám prostě vůbec nepomáhá a už nám nepomůže. Už nám nepomohl asi ani na dalším tréninku, si myslím, protože byl odejít. Víc k tomu asi nevíme, nebo jestli ty něco víš, ale náhrada za ní žádná není zatím. Určitě se uleví trošku pokladně, protože ten plat byl asi slušný a můžeme si říct, že asi neadekvátní k tomu, co tady o to nepředvedl. No. Když se vrátíme do léta, tak já jsem to tady kritizoval už po přátelákách Juha Matyho. Ty si říkal, že sezóna ukáže, tak ukázala si v 2 zápasech na začátku a pak už to byla bída. No. Jako OK, můžeme se bavit o tom, že jako jeho herní projekt nebyl takovej. Na druhou stranu je to 38-letý hráč, který má zkušenosti. A to, co jsi ukázal? Co? Který ukázal přesilo se možná jenom, ale ty zkušenosti by neprodal. Jasně, ale takovýhohle hráče asi si sem bral jako s nějakou vidinou něčeho. A jako za mě furt je to druhý hráč týmového bodování a můžeme se bavit o tom, že ten prostor jako dostával a podobně, ale furt máš 2 přesilovkové liney, furt máš okolo sebe nějaký 4 další lidi, který jako ten prostor mají stejný jako ty, takže oni ty body mohli mít taky a bohužel nemá. Jediný, kdo ty body má, je Robert Lantoši. A já si myslím, že vzhledem k situaci, ve které teďka se nacházíme, tak se ti tyhle ty zkušenosti budou hodit.
protože ty mladší hráči, a říkal jsem to v tom fotbalovým, té fotbalové části, že ty jsou náchylnější k těmhle s těm jako psychickým poklesům formy a podobně. A teďka jako hrát o přežití bez nejzkušenějšího hráče v týmu mi přijde jako trošku hodně velký risk, ale zase od toho tam jsou jako trenéři, sportovní úsek jako klubu, který jako o tom rozhodujou a nějak si to museli vyhodnotit, ale zase jako dobrý přesilovky nám fungovaly na začátku sezóny, teď už to tolik nefunguje, ale furt je to zbraň, jako ty přesilovky, já nevím, jako my jsme nedali gol v oslabení, při hře 5-5 jsme jich taky moc nedali, tak si jako zbouráme už jedinou věž, která jako stojí a ještě dobrovolně, jo, a to, jestli se budeme bavit o cizincích, tak tam jsou i jako jiný cizinci jako v týmu, který jako při hře 5-5 nejsou vidět a nejsou vidět ani v přesilovkách, takže. Ne, tak tam je otázka samozřejmě, zase nevěřím, že to bylo jako jenom jednostranný. Já chápu asi i jeho nějakou frustraci a nějakou nepohodu v kabině a třeba tam byla i nějaká neschoda nebo něco. Zároveň on se tady asi taky nechtěl plahočit na posledním místě. Takže taková asi vinný situace teďka pro obě strany, že my ušetříme trošku a budeme se připravovat na baráž třeba a o to ne, teďka najde místo někde ve Švýcarsku a ještě si pinkne někde playoff. Ale ne, za ty peníze to prostě nebylo dobrý. 5-5, což s Richardem asi souhlasím, protože já co jsem viděl, to se já nevím. Počím si, ty víš, kolik bral? Ty víš, kolik bral? Tak tuším tak nějak, no, tak jako nebude to asi jako plat Honzi Závory, že jo? No to nebude, no. Ale za plat Honzi Závory bys ve 38 letech fakt jako nejel do Česka, si myslím. se třeba medaile na krku, jako. Ne, jako asi kdokoliv, kdo trošku rozumí hokej nebo ho sleduje, tak je mu jasný, že o to nebyl jeden z nejštědře placenějších hráčů v týmu, že jo. To si asi nemusíme říkat, že by on tady neměl jeden z nejlepších platů, že jo. Takže asi tak. Ale no, ty jsi mě přerušil. Ne, jo, že jsem viděl asi 8 zápasů letos celkem a když to si fakt jako vzpomenu, tak já jsem Altonena 5-5 fakt jako neviděl. No. Přesilovka OK, tam jo, ale jako v mezihře absolutní nic. No. A ještě ten jeho asi přístup, ono to i vypadá jako blbě. No. Tím, jak on hraje, on má rychlej, takový jako dlouhý skluz, žádný rychlý kmitání, tak vypadá, že se tam tak jako plouží na Pastrňáka trošku, akorát, že nedával ty góly jako Pastrňák. No. Ale jak si říkal, jsou tady jiní cizinci, Rodin, ten mi furt nějak leží jako v žaludku a to je absolutně zbytečný hráč podle mě, nebo pro mě. Peníze asi taky nebude mít jako Honza Závora, takže toho bych poslal taky okamžitě, ať si jde do té třetí švédské ligy zase zpátky a zkusil bych to teď už s mladejma, no. Jako případně někoho ze Slávie vzít, jestli se tam někomu daří, nebo z první ligy goupnou někde, Vítkovice teďka udělali do Čekala nevím, s tím druhým. Tak těm se tam daří v extralize. Dočekal první zápas 3 body. Porozhodnout se tady, já nevím, ze šance ligy někdo, jestli by ne vyměnit, ale někoho udělat, no. Jako ty hráči nebudou špatný, jo. Nevím, teďka jako odsaď jako teďka se asi jen tak nedostaneme sami od sebe, no. A já jsem si čet nějaký to glosování toho Kyose, který ho vůbec nemám rád. Ale musím u nás zapravdu v tom jednom, že přišel nový trenér a to většinou bývá impuls. Něco se stane. Aspoň pár zápasů to funguje. Jenomže tady od prvního zápasu to nefungovalo. Možná první zápas. A to byl ten Litvínov, myslím, marný úplně. A prostě žádná změna. Ten tým byl furt stejný. Takže to, co on říkal, s tím souhlasím, že ten tým je asi fakt špatně složený, protože ani nový trenér, který by to měl dát impuls a změnit, tak se nezměnilo vůbec nic. No jako tam jde o to, že třeba ten herní projev v tomhle tom je vidět, že ty, já nevím, ty třeba hraješ s někým, hraješ vyrovnaně, dobrý, teďka dáš gól, tak tě ten soupeř tlačí, ty seš jako dole, no a pak třeba jak jsme se bavili o té Spartě, tak ty jako snížíš, dorovnáš se k ním a tam není jako ten tlak, jdem do nich,
A furt je to stejný, monotónní a ta Sparta prostě si řekne, OK, tak my jdem do nich, jdou do tebe a vyhrajou prostě, jo. Že jako tam není takový ten, jo, tak teď prostě pojďme do nich jako zatlačit je, zamknout v pásmu, dobrý střídání, zbourat někoho podobně, jako takové ta energie z toho týmu prostě teďka není vůbec dobrá, no, bohužel. No. Ale uvidíme, Vítkovice, důležitý zápas, bohužel teďka záleží na tom, kolik hráčů se vůbec sejde, no. Jsou tam nějaký marodi, stopka pro Ondru Romana, takže uvidíme, jak ten tým bude do toho vypadat, že Altonen, takže nepřišla žádná náhrada zatím, takže uvidíme, no. No a do toho Vítkovice teďka poslední zápas je zase silný, začíná nabírat dech a říkáš, nebude to nic jednoduchý, ale si naopak myslím, že to je tak nějak jako jasný zítra asi, no. Co jsem chtěl říct? Chtěl jsem říct, tady jsme neřešili u fotbalu skóre, tak tady asi nic překvapivého, že jsme dali nejmín gólů, Kladno má opět gólů víc střelných a o 3 góly jsme dostali nejvíc z celý ligy, taky oproti Kladnu. Kladno má oproti nám 6 bodů náskok, ale 2 zápasy navíc, stejně tak Vítkovice. A to je docela dost velká díra. Teda si myslím, že budeme jako, my jsme museli mít fakt v lednu nějakou sérii 4 zápasů výher, kdyby se to třeba ještě nějak dalo dohnat, ale jestli takováhle nějaká série nepřijde, tak jako i kdyby jsme začali tak nějak střídavě oblečno vyhrávat, tak to se skoro nedá stáhnout, si myslím už. No už je to hodně těžký, no, už jako přituhuje a už je to hraniční, no. No, to už je skoro za hranou. Navíc my s těma soupeřema okolo ani nemáme jako lepší vzájemný, takže tam je to, a ještě se hraje to playout, ne, potom. Ne? Jo, vlastně ne, rovnou, jo, 13. Kladno by zůstalo tak tam, kde je, 12. se hraje playoff a 14. jde rovnou do baráže. No, tak to by možná si Boleslav mohla dát potom sátelák s Bčkem, ty 2 měsíce, jak je volno před tou baráží. No, nebo vidíš, můžeš Bčku vytáhnout nějaký hráče, že jo, jak jsme se bavili. Triky dávali, tak je můžou vytáhnout, no, tam střelecky se daří teď některým, tak by mohli vytáhnout Bčka, no. Jo, ale musíš střílet do rohu a on to skončí v bráně. Nějaký hobby, no. No. Ne, jako je to těžký, no, ale tak zase, hele, máš tam Filipa Šindeláře, že jo, ten by podle mě oprášil betony, tak může to zavřít. Bavili jsme se o skóre, že je špatně, že dostávají góly. Marek Švarc tam by mu kryl záda a Lukáš Mencator, když tak dobrá trojka, viď? No, ale ještě jsme říkali, na ty přesilovky chybí, ale to není teďka do těch Vítkovic. Tomáš Kadeřávek má celá hodně bodů, je to zkušený hráč, tak možná by mohli zavolat a mohl by do těch Vítkovic vyrazit, no. A ten prej, ten si vezme mě, prej, říkal. A Michal Bárta oprášil Brusler a šel někde ve Stodole, tak na one timer do přesilovky taky dobrý. No, ještě musí zabrat trošku. Že jo. No, takže tak, no. Ještě něco tam máme. Nebo jako prostě není to pozitivní. Co je pozitivní, že ve fanshopu máme dobrý věci docela. Máme čím? Už mě z toho jde hlava kolem, protože to je nějak hodně takhle před Vánocema, tak... Tak jsem asi musí hodit nějaký odkaz, no, tady pod video, aby byli viděli ty super věci. I když jako na jednu stranu dovolí chtít teďka nosit věci posledního týmu v tabulce. Ale můžeš je nosit až do úplného konce sezóny, že jo? Nebo na zahradu. No ne, tak koupíš šálu, že jo, a víš, že ji v dubnu využiješ, jako. Pravda, no, že tenhle merch boleslavský budeš nosit nejdíl celý věc, no, třeba. A hlavně se hraje mistrovství světa hokej v květnu v Praze, tak si můžeš jít i tam ukázat, jo. Já bys vůbec viděl nějaký zápas, abyste nehráli baráž, abyste musel být na zimák, abys viděl mistrovství taky, jo. Hele, co když budou nominovat do reprezentace Pirochtu, Lantoši, Krivošík, Skalický, Jánošík. Tak to odehraje to Bčko, no.
Ale to vidíš, to je dobrá teďka, to jsme dobře vytáhli, neřekli jsme Filipa Rochta, byl nominovaný do reprezentace na Eurohockey Tour na švýcarské hry. Myslím si, že to odehrál docela obstojně. Takže to je asi takový jako velký jedno z mála pozitivům téhle sezóny zatím. A Lantoši byl taky nominovaný do slovenského národa. Jo, myslím, že byl v první laně. Mm-hmm. První laně s Hrivíkem. A Aleš Čech jde na dvacítky. Jo. Takže jako reprezentanty máme, ale nějak nám to neladí dohromady. Jako jediný, co teda, když odbočím k těm dvacítkám ještě takhle na závěr, tak mě vadí, že to nebude v Kanadě nebo v Americe. Občas jsem se na to rád jako i vstal, jako že to bylo takový mezi těma svátkama, jak jsi se jako přistal, prostě jsi narušil úplně spánkový jako režim a ve dvě ráno si šel koukat na ten hokej, ale zase věděl, jsi vyprodaná arena většinou, na malém hřišti juniorský hokej, tak jako ještě Češi loni hráli jako suprově, takže to vypadalo dobře a teďka to je ve Švédsku, jestli se nepletu, takže zase široký let, široký hřiště a uvidíme, jaký je divácký zájem, protože ve Švédsku, ve Finsku, i když se tam hraje jako velký turnaj, vlastně seniorská repre, když tam hraje, tak ty lidi moc nechodí, takže tam jsem zvědavý. To je špatný, no. Když tam není domácí tým v tom zápase, tak to bývá špatný, což jako v té Kanadě, tam ti jdou klidně na zápas, Lotyšsko, Česko, jim to úplně jedno, že jo. Ale tady to bude jako tady v tom horší. Na druhou stranu nám by to mohlo víc sedět, jako, že to bude hokejový, že to bude víc hokej, že to budeš mít čas. Samozřejmě ne pro ty kluky, co hrajou v Kanadě za zámoří, tak ty asi budou trošku šoku, ale jestli jsi viděl, tak reprezentace už se sešla a trénujou, a kde trénujou. Hodili to na to, že... No, hodili. Tady to kluziště je úplně stejný jako tam, kde se bude hrát, takže trénou Příbrami. Mm-hmm. Ta Příbram je prostě lukrativní, jo. Ta Příbram má prostě něco do sebe a asi, hele, vzali metr, naměřili to ve Švédsku a pak hledali v Česku, kde to je stejný. Jo. Jediný stadion v Česku je prostě Příbram. Tak ještě mohli trénovat v Kravařích u Lojzy, jo. No. To je hnedka na seznamu jako číslo 2. Ne, tam bude nějaká 18, 19, něco takovýho, ne. Holky tam pojedou, nebo někdo. Určitě se tam nějaká repre podívá. Už tam nebyla. No, dobrý, tak asi všechno teda. Asi jo, tak ať tady netlacháme a uvidíme se asi v novém roce, no. Asi jo. Uvidíme. My ne, teda myslím dřív, ale tady na tom, na displeji se uvidíme v novém roce. Uvidíme. No, takže asi musíme popřát všem krásný svátky. Prožijte ve zdraví, v pohodě, krásný dárky pod stromeček a ať jste šťastní. Pořádně se najeste. Jste ubený nějaký. Přesně, pořádně se najeste, ať na nový rok můžete začít chodit běhat a do fitka. Ať to sviští po cvičišti. Tak jo, čau. Čau.